vás při sledování mého seriálu Svědkové Jehovy pod lupou. Vítám vás u dalšího videa seriálu Svědkové Jehovy pod lupou. Dneska už 7. díl. Podíváme se trošku do historie organizace Svědků Jehovových, konkrétně se podíváme na to, jak Svědkové Jehovovi předpovídají konce světa a jak jim to opakovaně nevychází. Je to, myslím, dost zásadní téma, protože pokud jste svědek Jehovův nebo nejste, je to jedno, ale celkově ty informace, které zazní, si myslím, že jsou velice důležité, protože vám ukážou, jakým způsobem se chová vedení organizace a jak chyby, které udělalo prokazatelně, jak se snaží bagatelizovat a snaží se konkrétní vinu osob hodit na kolektiv vlastně celého sboru Svědků Jehovových. Když já jsem se křtil v 16 letech, tak jsem se křtil s tím vědomím, že konec světa může přijít každým dnem. Stále to tam v té hlavě bylo, protože neustále to mi to bylo opakováno, samozřejmě všude se o tom mluvilo. Kdybych ale věděl, že Svědkové Jehovovi v minulosti několikrát konkretizovali datum konce světa a nevyšlo jim to, a spoustu lidí kvůli tomu mělo zkažený život, tak bych možná otálel s tím aktem. Každopádně ty informace se ke mně nedostaly, protože zaprvé v 16 letech není moc prostoru, abyste měli šanci načerpat všechny informace, a další věc je to, že prostě o těch věcech se Svědkové Jehovy nebaví. Takže pokud člověk nehledá jinde, tak ty informace nemá jak získat. V dnešní době si myslím, že to mají Svědkové stejně, ale samozřejmě jelikož veřejnost už trošku více ví o tom, že Svědkové Jehovovi předpovídali konce světa a baví se o tom se svědky, tak někteří už mají o tom nějaké povědomí. Smutné je, že i přesto, že tyto informace se ke svědkům dostávají, i když ne úplně v jasné podobě, dejme tomu, a nejsou podloženy fakty, tak se snaží vykroutit z této otázky tak, že minulost už je minulost, ta už je zapomenutá a nám v organizaci svítí stále více světlo a my už takové věci dneska neděláme, že bychom předpovídali konce světa. No, není tomu tak. Podíváme se ještě, jak v nedávné minulosti se konkretizovalo. Podíváme se na to, jak se konkretizovalo a předpokládalo i po tom, co se společnost za některé věci omluvila a potom dělala zase stejné chyby. Myslím si, že se máte na co těšit. Pokud jste svědek Jehovův a toto video se k vám dostalo náhodně nebo prostě koukáte se na něj, ale necítíte se úplně komfortně, tak doporučuji se podívat ještě před tímto videem na Strážnou věž z roku 2019, konkrétně na říjnové vydání. Na stránku 23 je tam zajímavý odstaveček, konkrétně 11. A abyste se na něho nemuseli podívat, tak vám ho teď pustím. Bola ti zverená určitá autorita? Ak áno, zamysli sa. Akú atmosféru vytváram v práci alebo v rodine a prispievam k pokoju? Som prístupný a môžu mi druhý bez obav klásť otázky? A som ochotný vypočuť si ich názor? Určite by sme nechceli byť ako farizeji, ktorí neznášali, keď niekto spochybňoval ich názory a prenasledovali ľudí len preto, že mali iný názor ako oni. Takže asi jak ste pochopili, tak v tomto videu sa budete môcť dozvedieť názory lidí, ktoré možná nejsou úplne stejné ako ty vaše. Ale je to možná proto, že nemáte dostatek informácií pro to, aby ste si na toto téma mohli udelať vůbec nějaký názor. Takže doporučuji během následujících minut zapnout kritické myšlení. To znamená myšlení, které vám umožňuje si myslet, že nevíte všechno úplně nejlépe. Stejně, jako jsem to udělal kdysi já.
A doporučuji vypnout myšlení tohoto pána a všech jemu podobných. Ve světě panuje zmatek. Jsme velmi vděční za to, že známe pravdu. Radujeme se z ní. Máme pravdu na svých rtech. Máme ji dokonce přímo u pasu. Jsme připraveni vyučovat pravdu. Mluvíme pravdu. Chodíme v pravdě. A ti, kdo stále žijí pravdou, budou moct žít věčně. Pomáhej svým zájemcům, aby si pravdu zamilovali a aby podle ní žili. A pokud to bude nutné, aby byli ochotni za pravdu a za Jehovu i zemřít. Pravda je neporazitelná a nad tímhle skaženým světem zvítězí. Uvědomujeme si, že známe pravdu, tu jedinou pravdu? Je to příliš odvážné tvrzení? Rozhodně ne. Kdybychom říkali něco jiného, byl by to hřích. Ježíš rozhodně nepřeháněl, když řekl, jsem pravda. Ale znát pravdu nestačí. Musíme za ní bojovat. Pravdu, pravdě, pravdou, pravdu, pravdu a pravda je pravdu, pravdu, pravda, pravdu. Pokud svědek Jehovův nejste, tak určitě i pro vás si myslím, že to jsou zajímavé informace, protože až na vás zaklepou svědkové Jehovovi a budou vám přidávat časopis o Armagedonu nebo o konci světa, tak budete jim moci docela jednoduše argumentovat a můžete pomoci i vy prostě těmto lidem k tomu, aby se třeba probudili. Na začátek jsem si pro vás připravil takovou rekapitulaci konců světa v historii svědků Jehovových. V té rekapitulaci, pokud historii svědků Jehovových dobře znáte, vám možná budou některé data chybět, například rok 1874, ale ten se tam neuváděl, protože prostě to bylo v hlavě jenom jediného člověka. Potom se tam také neuváděl ani rok 1915, protože ten se objevil jenom výjimečně, myslím, na jednom místě v publikacích svědků Jehovových. A dejme tomu, že to byla tisková chyba. Nechci být prostě hnidopich a jakoby úplně všechny data tady k teďkom zkoumat podrobně. Vybral jsem data, která jsou prostě jednoduše doložitelná publikacemi a které si můžete každý vy sám dohledat, proto abyste se mohli ujistit o tom, že vám nekecám. Každopádně, i když vynecháme některé data, tak nám jich stále zůstane docela dost a myslím si, že to bude slušný materiál. Takže pojďme na to, přeju vám příjemné sledování. Zakladatel společnosti Watchtower Bible and Tract Society of Pennsylvania Charles Taze Russell plánoval konec světa na rok 1914. Jak sami tušíte, konec nepřišel. V roce 1916 zemřel a tak s dalšími predikcemi neměl nic společného. Věrní stoupenci Russella hned po jeho smrti neváhali a zklamané lidi očekávající konec se snažili uklidnit krátkodobým posunutím konce světa o 4 roky, na rok 1918. Jak sami opět tušíte, konec světa nepřišel. Vzhledem k událostem první světové války, která mohla konce světa nahrávat, to bylo opět zklamání. Joseph Rutherford, tento samozvaný soudce, se stal v historii svědků Jehovových největším falešným prorokem. Byl u 3 předpovědí konce světa, rok 1925 a rok 1941, byly však jen jeho práce. I přesto prezidentem svědků Jehovových zůstal až do smrti v roce 1942. Prezidentem svědků Jehovových byl 21 let, jezdil si nejdražším Cadillacem té doby a ve velkém popíjel whisky. Nakonec byl pochován v Betsarimu, který vystavil pro proroky, kteří měli vstát z mrtvých potom, co přijde konec světa. Jak možná tušíte, konec světa se opět nekonal. Prezident Nor byl výjimkou, on sám neměl potřebu kalkulovat s konci světa.
Viceprezident Frederik Franz měl však volnou ruku v tom, co se do tisku společnosti dostane, a tak se opět předpovídalo. Rok 1975 měl být opět posledním. Mladí byli odrazováni od studií na vysokých školách a dospěli chváleni za to, že jsou schopni prodávat majetek, aby mohli zbytek posledních dnů strávit ve službě, která je o tom, že se verbují členové, kteří budou verbovat další členy. Nyní se počítalo s možným zpožděním konce, jelikož existovala odchylka ve výpočtu. Ta však měla být v řádech měsíců, ne roku. Jak asi tušíte, opoždění se počítá již na půl století. Těžko říct, kdo konkrétně je zodpovědný za další falešný výkřik do tmy. Od roku 1971 totiž začalo být vedení svědků méně transparentní a není jasné, kdo píše to nebo ono. V roce 1989 se ve Strážné věži objevila zmínka, že misionářská práce, kterou lidi pověřil Ježíš Kristus, bude ukončena v našem století. A všichni svědkové ví, co to znamená, když se přestane kázat. To znamená, že začíná konec. Avšak je rok 2020. Odpovědnost za takovou lež už nemá jednotlivec, ale celá partička těchto pánů. Ježíš v Lukášovi 21.11 jasně ukázal, že mory neboli epidemie budou jedním ze znamení posledních dnů z toho, co se kolem nás děje. Je bezesporu jasně vidět, že žijeme na konci posledních dnů. Není pochyb o tom, že je to konec konce posledních dnů. Jen krátce před posledním dnem posledních dnů. Od zakladatele Charlesa Taze Russella se ve vedení svědků Jehovových obměnilo 35 lidí. Všech 35 lidí předpokládalo, že zažijí konec světa. Nyní žije pouze 8 z nich. Toto je obrázek organizace svědků Jehovových. Svědkové, kteří již nežijí, nepředpokládali, že poznají smrt. Svědkové, kteří žijí, živí stejná naděje. Takže, jak jste mohli vidět, tak rok 1914 vymyslel samotný zakladatel svědků Jehovových Charles Taze Russell. Nebyl to první předpoklad jeho konce světa, ale už druhý v pořadí, protože v roce 1874 čekal, že přijde konec světa, když mu bylo nějakých 20 let. A to nevyšlo. A tak musel ten výpočet, který našel v Bibli, v proroctví, které se odvíjelo od pádu Jeruzaléma, přesunul na rok 1914. To, že ta chronologie je celkově podivná a odvíjí se na základě vymyšlených dat, tady nebudu řešit, protože například pád Jeruzaléma v historických pramenech je úplně jiný ročník, než ročník, který uvádí svědkové Jehovovi. Ale teďkom tohle to není úplně podstatné, protože na to nemám prostor. Možná někdy v dalším videu se tím budu zabývat. Podstatné totiž to, že v roce 1914 žádný konec nepřišel. Ale i přesto se rok 1914 zapsal u svědků Jehovovi jako velice důležitý. A to jenom proto, že začala první světová válka. Přiznat si, že prostě naše výpočty byly mylné úplně celé, je mnohem těžší, než říct OK, zmýlili jsme se, ale ono přece jenom něco na tom bylo pravdy. Ale než se k tomu dostaneme, tak bych vám rád právě ukázal, na základě čeho vlastně rok 1914 vznikl. Nyní už můžete vidět na ploše knihu, kterou napsal samotný Charles Taze Russell. Jmenovala se anglicky The Kingdom Come, neboli česky Boží království, nebo Království přichází.
Dovolím si citovat úsek ze strany 228 v této knize, jelikož ji mám ale pouze anglicky, tak jsem si dovolil přeložit do češtiny. A vyšla v roce 1889 jako jedna ze 4 dílů studií písem. A v roce 1889 v této knize na straně 228 můžeme číst tedy česky toto. To, že vysvobození svatých musí být uskutečněno nějaký čas před rokem 1914, je zjevné. A pokračujeme dál. Jak dlouho před rokem 1914 budou oslaveni poslední žijící členové těla Kristova, nejsme přesně informováni. Takovéto informace prakticky probíhaly v mnoha publikacích před rokem 1914. Opravdu očekávání lidí tehdejší doby bylo obrovské a samozřejmě poté přišlo obrovské zklamání. Když se podíváme do Hlasatelů Božího království, to je kniha, kterou má ještě spoustu svědků Jehovových doma, ale samozřejmě je k dispozici i na internetu, tak zajímavé informace jsou na stránce 635. Opět dovolím si citovat, a vy už můžete i na obrazovce vidět vlastně přímo úsek té knihy. Začneme na začátku. Svědkové Jehovovi nebo tehdejší badatelé Bible neočekávali konec světa v tom smyslu, že by měla být zničena země, ale země měla zůstat navždy, ale měl pominout nynější řád věcí, jehož panovníkem je Satan. To znamená, měl přijít Armagedon, jednoduše řečeno. Strážná věž z roku 1913, 15. října, prohlásila: podle nejlepšího chronologického výpočtu, jeho jsme schopni, je to přibližně ta doba, buď říjen 1914 nebo později. Nechceme být dogmatičtí, ale očekáváme jisté události. Za prvé, ukončení času pohanů, pohanské nadvlády na světě. A za druhé, nastolení Mesiášova království ve světě. A vlastně tím pádem to, že rok 1914 svědkové Jehovy předpokládali, není třeba vůbec vlastně ze svědky řešit, protože to přiznávají vlastně jejich publikace. A to by ani nebyl tak problém jako samotný rok 1914. Jak jsme se už bavili o tom, tak i přesto, že prostě se nic nestalo, krom toho, že teda přišla druhá světová válka, tak i přesto rok 1914 se pro ně stal obzvlášť důležitým. Když se totiž podíváme dál do té publikace, tak můžeme vidět odpověď. Ale co si mysleli, když se to v roce 1914 nestalo? Strážná věž z 15. dubna 1916, neboli 2 roky poté, uvedla: věříme, že data se prokázala zcela správná. Věříme, že časy pohanů skončily. Upřímně však dodala: Pán neřekl, že církev bude celá oslavena do roku 1914. Jen jsme to vyvozovali a zjevně jsme se zmýlili. Fajn, na jednu stranu jsme přiznali omyl, ale na druhou stranu věříme, že data se prokázala zcela správná. To je docela vtipné. No, vyřešili to každopádně šalamounsky v té době, protože vzhledem k tomu, že oni očekávali, že v roce 1914 přijde Ježíš Kristus a začne tady dělat pořádky, bude Armagedon a začne jeho vláda, tak to hodili do autu s tím, že Ježíš Kristus vedl válku, ale jenom v nebi. A z nebe sesadil Satana a jeho pomocníky a poslal je na zeměkouli, nebo na naši planetu. A proto začala v roce 1914 první světová válka, protože aktivita těchto duchovních negativních bytostí se projevila na lidech. No, je třeba přiznat, že to je zajímavé a na první dojem by to mohlo dávat smysl. Ale poté, když se nad tím zamyslím, tak mi nedává smysl, proč se válčí celou dobu existence lidské rasy. Půjdeme tady dál a dostáváme se k roku 1918. Rok 1918 už vymysleli nadšenci, kteří žili okolo Charlese Tazrasla v době jeho smrti, v roce 1916. V roce 1917 totiž vyšla kniha, která se česky nazývá Ukončené tajemství, anglicky The Finished Mystery. No,
zavádějící název, co si budeme povídat. Každopádně, už můžete vidět nyní na obrazovce tu knihu v originálu, jak vypadala. A podíváme se na stránku 404. Nebude možné vyhnout se zničení, i když národy, jako v případě Německa, spojenců a Spojených států, vážně marně hledají nějaký způsob, jak zajistit mír. Problém je způsoben úsvitem Dne Krista, milénia. Je to den pomsty, který začal ve světové válce v roce 1914 a který se zlomí jako zuřivá ranní bouře v roce 1918. Možná se ptáte, co to je ten pomsty, který se měl zlomit v roce 1918. Pomůže nám stejná kniha na stránce 485. Také v roce 1918, kdy Bůh zničí velkoobchody církví a miliony členů budou muset utéci a ti, kdo uniknou, přijdou k dílům pastora Russella, aby zjistili význam pádu křesťanství. Takže jste to slyšeli jasně. V roce 1918 mělo být zničeno náboženství a miliony lidí se mohlo jít zachránit tak, že by začalo číst spisy už zesnulého Charlesa Taze Russella. Samozřejmě, že těch věcí v této knize z roku 1917 bylo mnohem více, které upoutávaly samozřejmě na rok 1918 a celkově opět to vyvíjelo v členech očekávání toho roku 1918. Takže rok 1914, velké očekávání, konec nepřišel. V roce 1916 však přišel konec pro Charlesa Taze Russella. Umřel a tím pádem ta společnost, která stála hlavně na něm, prakticky strážné věže, které do té doby vycházely, psal jenom on, tak zůstala na bedrech jeho blízkých spolupracovníků, kterých bylo zhruba 10. A samozřejmě tito lidé se museli potýkat s tím, že lidé, které do té doby naverbovali tehdejší badatelé Bible, nebyli úplně nadšení. A tak podle mě na základě toho oni vymysleli narychlo rok 1918, který vytiskli v knize, kterou vydali v roce 1917. Takže prakticky si na sebe ušili obrovský bič, protože uběhlo pár měsíců a opět se ukázalo, ejhle, zase nevyšlo. Takže rok 1918 byla opět další chyba, která se opět tak nějak zametla pod stůl, protože autoři té knihy se stáhli do ústraní a k moci přišel ambiciozní soudce Rutherford, který to opět zebral pevně do ruky a samozřejmě začal tím, že začal opět předpovídat konec světa.